Stovky až tisíce motorkářů mohou v pátek zamířit do Skutče na Chrudimsku. Dopoledne se tam uskuteční pohřeb 18-leté dívky, která přesně před týdnem tragicky zahynula na motocyklu u Chrasti. Její otec na sociálních sítích vyzval motorkáře, aby se s ní přijeli rozloučit. Strážníci městské policie předem avizují, že hrozí dopravní komplikace.